A kdo seš? Kdo seš? Je, počkat, to není Max! To není Max! Ne! Do mě tady někdo útočí! Do mě tady někdo útočí! Vítejte u dalšího dílu Sky Factory. Takhle, trošku zmatkovitě. Dlouho jsme se neviděli. Je to z toho důvodu, že Max zrovna natáčel Roblox. Wow! Wow, to je jako really? Víš, že točím mají jiný hry, jo? Třeba taky točím Roblox? Nebo Kamo! To tě nezapomenu. Ne, dělat se srandu. Hele, co budeme dneska vůbec dělat? Jako, tady, ty, co se vůbec stalo, kamo? My budeme, že jsme třeba 3 týdny nevydali díl? Ano, 3 týdny jsme nevydali díl, ale to, co se stalo na našem ostrově, je nesmysl, okej? Okay? Já vám ukážu největší update. Maxi, pojď se mnou. Pojď se mnou. No, tak jsem se rád, co já nevím, jestli jsi na tohle ready, okej? Okay? Nevím, jestli jsi na tohle ready. Ne. Ale vypěstoval jsem melouny. O, můj bože, to je překrásné. To je fakt... Oh, kde je můj čuník? Jaký tvůj čuník? Moment. No, já jsem ho asi vrátil zpátky do klece, protože jsem nechtěl, aby ti utekl. Proč jsi to dělal? No tak protože by ti jinak utekl, Baxi. Okej, okay, dobře. Jak víš, který to je čuník? Já, tenhle. Jak se bere? Jak jsem na to úplně zapomněl. Shift a pravý. No, on nechce. Yes, yeah, mamo! Dobrý, vážo. Můžeme pokračovat dál. Každopádně, tak kde jsme byli? Hele, byli jsme u toho, že jsme vlastně za ty 3 týdny neudělali skoro vůbec nic. Vyrostly nám tady farmy, dosázeli jsme tam nějaký další věci, já jsem tady vysázel sugarcane a podobně. Ale dneska máme zcela jiný úkol. Baxi, dneska tě vezmu do nový dimenze, ok? Budeme muset znova upíct jeden dort a tentokrát ti bude opravdu chutnat. Okay, Mente, počkej, a vedle toho dortu, myslím si, že já jsem se díval na recept. Ano. Strašně se bojím, že tam bude muset být jedna oběť bohům. Ne, Baxi, nedávej ho tam. Mente. Baxi, neděj to. Baxi, neděj to. Nepouštěj ho. Baxi. Ne! Já už se bál. Nechceš, on nechce. Ne, nedávej ho tam, Baxi, on si to nezaslouží. Ne? Baxi, ty ses tam namočil? Já jsem se tam namočil, no. Já chtěl jsem očistit svoji... Chtěl jsem očistit čuníka. Tak jo, tak ho tam dej. A on nejde tam dát, kámo. Ne. Už tam je. Už tam je. Kámo, já jsem vzal teďka nějaký blok ze spodu. Kámo, ty jsi nám zničil pec. Ne, já jsem zabil čuníka, kámo, já jsem ho nechtěl zabít, to měl být prank. Ty nejenom, že jsi nám zničil pec, ale... A takhle, vytvořil se liquid bacon. Ne, seriózně, kámo, ty jsi udělal liquid bacon. Já to vidím. No, to bude věc, kterou taky budeme využívat. Ale to až někdy později, Baxi. Dnešní díl bude v trochu jiném duchu. Potřeboval bych, aby si udělal nějaký věci, které jsou potřeba na dort, ok? Dobře. A na dort jsou potřeba. Potřebujeme vejce, ok? Sežeň vejce. To je tvůj hlavní úkol. A děláš si prdek, kde mám sehnat vejce. Normálně, kámo, sežeň vejce, to není nic těžký. Mimochodem, odešel tam náš obchodník, já mám pocit, že už se s náma nemá rád, jako ne. Nebude tam někde vzadu, podle mě. No, tak jo, tak získej jedno vejce. Čekaj, já se jdu pro jídlo, protože já nemůžu běhat a hrozně mě to frustruje. Tak, budeme na to samozřejmě potřebovat obilí, 3 kyblíky mlíka. Nemáš nějaký kýbl u sebe? Já mám 2, potřeboval bych 1 kýbl mlíka ještě. Kýbl mlíka? Ne, nemám. Počkej, mám melon seedy, teďka se snažím jako dostat... Nice, děkuji za informaci, melon seedy by se nám mohly opravdu hodit. A tady tohle už je ready na sklizeň? Ne, tohle ještě není ready. To tam na tom vidíš, podle mě, ale jo, když tam je na tom major, tak jo. Ale ne všechny věci, tak bacha, to nevyvejstuješ. Nemáme tu farmu ještě úplně hotovou, na tom se pracuje. Teď musíme získávat dorty, které jsou pro nás o dost důležitější. A pokud si říkáte, že nejsou důležitý, tak se pletete samozřejmě. Mimochodem, sorry, že skáču do řečí, akorát já jsem se teďka uvědomil jednu věc. Že tady, kamo, nemáme úplně osvětlený ten svět. A trošku jsme ho expandovali. Jo, možná bychom se měli jít vyspat, to je pravda. Docela dobrý nápad, Baxi, musím uznat. Počkej, jdeme spinkat? Ne, to jsem zase nemyslel, jako myslel jsem, že tady bude trochu zábavy, počkej. Ne, Baxi, já nechci, aby to vybuchovalo. Pojď, jdem si tam. Co jsme dali? Hodně štěstí. A vejce, nice. OK, dobrý, teď ještě potřebujeme 2 cukry, na to potřebujeme tady ten sugar cane. To je prostě o, už se tady spomnul, kámo, podívej Baxi, na něho. Baxi, jdi se vyspat. Já nechci, kámo, podívej na něho, kámo, on je, Baxi, už bych mě chtěl znásilnit. Kde je tvůj problém, proč se nemůžeš jít vyspat? Why are you running? Au, vidíš ho? Baxi, dobrý, když se nevyspíš ty, tak se vyspím, jo. Ne, já spím už, kámo, klid. Nice, kámo, spadly z něj cocoa beans, nebo ne, melon seeds, melon seeds. No, kámo, to nevím, jestli jako chceš používat. No a teď ti něco ukážu, Baxi, okej. Okay? My chceme udělat tady ten Twilight Forest Cake, který se dělá ze žlutých a červených květin, jo? Sem dáš takhle žlutý kytky. Podáš červený kytky, Baxi? Třem taky 4. Jo, já je mám. Ježiš. Dobrý, v pořádku. Jo? Jsem připraven. Okay. Kámo, a tady je Twilight Forest
Cake. Tak cake. Se pochlup. Tak ho dáme asi tady vedle, ne? Jako nechcem ho třeba dát aspoň na nějaký stojan, nebo... Ok, dáme ho kam do naší svatyně. Ne, tam tak, nemůže. Tak před naší svatyně. Ne, ne kam, to je ještě kam, horší. Kam, já vím kam. Ježišmarja. Ok, dobře. Nevím, jestli tohle je nejlepší místo na ten dok, jako ale... Jako je to pak už divný, jolo. Dávat, ale... Jolo. Tak co, to jsem zvědav. Hele, ty jsi tady už byl někdy, ne? Oooo, kámo. Počkej, a tady jako nemá být zem nebo něco? Já jsem si ten Twilight představoval trochu jinak, upřímně. A jak se tam dostaneme? No, my se budeme muset dostavit tam. A. No nic, tak počkej, tak já ti dám nějaký věci, pojď. Máš nějaký bloky? Mám, samozřejmě mám. Kámo, tak tohle je hustý, ale nesmíme spadnout. To by bylo nepříjemný. Co jsi zničím ten dortík? Neděj to. Nedostaneme se zpátky, Maxi. Dobře, tak já to dělat nebudu. No, no ne, seriózně, my se nedostaneme dolů. Jo. Ne, Maxi, já to myslím vážně. Ty zníš jako, že to chceš trochu udělat. Jako fakt, jak bychom se, co bychom potom jako dělali, čistě teoreticky. Kámo, bacha, černá díra. Jaká černá díra? Hned za tebou je. Joj, tak tam nic neudělá, Baxi. Já nic neudělá, teďka pár vteřiny. Kámo, kdyby se jako stavilo rovně, tak tě to vcucne. Kámo, nevcuclo by mě to, já bych to začal cejtit a rozmyslel bych si to. Jo, takhle, dobře. Tak. Kámo, a to je jako všechno? To je jako celá Twilight Zone? To jsem jako čekal trošku víc. Kámo, já nevím, co to je, ale jako překvapuje mě, že to je tady tak malý. Možná to budou prostě různý malý ostrůvky, co já vím. Hele, jak se dostaneme dolů? Skočíme to? Ono to je jako... To bych nedělal, kámo. Jako, ale počkej, my ani nemáme. Nemáme vodu? Nemám jít pro vodu nebo pro lávu? Kámo, v lávě se sklouzneme. Seš no, normální, taky... Baxi. No to je taky špatný nap. Dobře. Kolik máš těch bloků? Dostavíme se pak nahoru, tohle co bychom měli přežít. Dáš mi jídlo, prosím? Mám ještě 63, 30 bloků. Co potřebuješ? Jídlo. Kámo. Víš, jak funguje tohle? A jo, to je ono. Tak to tam, počkej. Tada! Dostavíme se zpátky asi, jo, že? Jo, jak já se to pravím? Se... Aha, já mám se 56 nedrereku. Kamo, co dobrý. To je? Kamo, co tady tohle? Vanila? Kamo, vanilka? Co? Já mám pocit, že jsem tyhle něco slyšel, no. Kamo, já bych přísal, že jsem něco slyšel. A co je tohle? Tráva, okej. Okay. Kamo, tohle je celý Twilight svět, vážně že jsme přišli až sem. Ne, jenom ne, ne, proto, ne, ne. Aby jsme tu našli pojďme, tohle. Pojďme tady kopat, kamo, nebo kamo, něco. Kamo, slyšíš to? Kamo, to je nějaký dungeon. Kamo, to je nějaký dungeon. Kamo, a myslíš si, že můžeme, když jako sejdeme dolů, myslíš si, že tam už nic jako není? Jo, kamo, tam jsou rudy, já jsem je viděl. Ne, ale jako dál dolů, myslíš si, že to je... Kamo, tam něco je taky? Ne, ne, to je... Kde? Já nevěřím tomu, že tohle je jediný blok na celý mapě. Ne, já tomu taky nevěřím, já si myslím, že tady... Kamo, co je vevnitř? Co se tam tak směje? Kamo, abych tam šel, co ty na to? Máš torče? Jako mám jich 64. Kamo, tady je kejvka. Z jaký hodně strany? Plná. Našel jsem ptáka. Kamo, tady jsou nějaký fialový skřeti! No, víš to? Je toho tam celkem dost. Ale máme kamo, dobrý mech. Mramor! Mramor! Tak tohle to bude dobrý, muset celý vytěžit, aby jsme si mohli udělat dům, Maxi. No tak to se dá dělat. Nepočkej, ty to netěž, jak to vezmem, ty to nemůžem vzít. Maxi. To vezmem teďka, půjdem dolů, aspoň se nás to trošku namotivuje. Maxi, to nemůžem přežít, když půjdem dolů. Je to jasný. Jako já mám kamo na sobě, podívej na mě, vypadám dobře, já si myslím, že přežiju. Ale to, že máš full diamond gear, neznamená, že to přežiješ. Ale já udělám nějaký schody první. Že si skřeti budou fakt jako silní? Kamo, trochu bych se bál. Já si myslím, že jdeme v pohodě. Jako my máme zase fakt dobrý meče. Máme kamo, my jsme bohové. Kamo, ty skřeti. Kamo, vidíš jak lítaj? Jo. Zabije. Dělej. Já tady vypínám. Všechny. Ale my kamo, to budeme muset nasvítit, kamo. Co je to za hemž? Co je to kamo, za my když to ale nenasvítíme, tak oni se tam budou furt spavnovat. Furt a furt. No je to tady nasvícený. No ale málo. Podívej se, kolik je tady těch zombíků. Kámo, podívej se, kolik to je. Hej, můžu jít na stejný blok jak ty? Jo, můžu. No, počkej, já to posunu, Počkej, nevíš, co uděláme? Takhle jsem to rozšířil. No jo. Kámo, to je skvělý. To je skvělý, co jsem vždycky chtěl dělat. Teda co? Co to je, kámo, my jsme zabili nějakýho skřeta. Kámo, ten lud je můj. Oni se spadnou další a další. Já bych šel dolů. Kámo, z nich padá zlato. Hele, teď už asi můžem dolů, nebo já nevím. A i když možná ještě bych jich pár. Vem si torče a nasvěcuj to tam. Počkej, tak já ti dám půlku, no. Ok, moment, já se musím najíst. No, tak to musíme, kámo, teď tam je slabá chvíle.
Jejich slavá chvíle, jdeme. Kamo, kamo, proč jsme sem šli, kamo? Já nevím, kamo, my jsme takový volové. Jo, ty jsi se schoval, ty jsi taková posera. Ty jo, kamo, děláš si ze mě. Kamo, ne, pomoc. Okay, dobře, dobře, pomoc. Nech mě tady. Moment, já nemám životy, já nemám životy. Ne, jako... Ne, já se na tom budu koukat, Maxi. Ty vole, tak toho tady je moc, to není jako... Dobrý, už se healuju, už to je dobrý. Kamo, mě se tady podle mě budou non-stop spawnovat, nejsou tady nějaký spawnery? To je dost možný. Tohle se mi nějak nezdá, kamo. Truhla. A v ní je, kamo, v ní... Ormagnet, jak to funguje? Ber. Kamo... Pojď. Ty pavoučci mají něco fakt jako extrémně nechutný. Jsou hrozně nepříjemný a hlavně ti dávají pěkný damage. Okay. Čekáme, nemůžeme začít hrát něco jiného než ty podělaný žaludy, ty vole. No tak jako mohli bychom, čuníky. Ne! Nikdy. Au, kamo, skeleton. Půjde maximálně na oběť. Kamo, co je ormagnet, jak to funguje? Oh, what the fuck! Kamo, co se to stalo, já jsem kamo přitáhnul o tím ormagnetem. Uka. Kamo, čekuj. Hele, budu mířit třeba na to železo. Aha. No, vidíš to? Tady se objevilo železo, kamo. Jak to? No, namířím znovu, vidíš? Kamo! Kamo, co přímo před mýma očima se tady objevou další a další věci? A jo, lol? Kamo, tím si totiž přitáhneš ty železa na jedno místo, nebo všechny jako ty věci, který... Hustý. Tak to naklikej na jedno místo všechno. Podívejte. No ono z toho hrozně rychle spenduje, počkej, já to nechci zase zničit. Jo, aha, ono to není nekonečný. Ne. Kamo, tak nechcem vymyslet, není tam nějaká stavka nebo něco, co můžeme jako vymyslet a... Kamo, to je hustý. Kamo, na diamanty to můžeme najít. Asi jo, já bych teda ne, to ještě ne, tady tohle, kamo, tritanium ore. Tohle to bude zácný, kamo. Jako tady máme třeba nějaký nový ore, thorium. Kamo, mám to, já to vytěžím, jo? Kamo, thorium ore. A je to z nukleár... Kamo, nuclear craft. Kamo! Kamo, čum, pojď se podívat, tady jsem my budeme moc dělat podle mě jaderný elektrárny. Tin jsem našel. Nice. Kamo, tady něco dalšího, tady je led. To je to, ne? Jak se tomu říká? To potřebujeme vůbec za dvě. Kamo, jak, co je led? Rtuť? Nebo olovo? Olovo to je. Prostě řešeno pober, všechno tady vytěžíme. Z tady nezůstane. Jako kámo, máme tady redstone, máme tady železo, máme tady spoustu věcí. Sem jsme upřímně mohli jít hned na začátku a hrozně bychom si ulehčili všechny ty stromy. Uvědomuješ si to? Neříkej to. Jako extrémně bychom si to ulehčili. Kámo, tak ten skřetně dal fakt jako hodně velký dem. Jo, ty skřetí dávaj. Ne, neumřeš. Žiješ? Kámo. Takže přiznám si, že jsem málem umřel. Okej. Okay. Já možná tady ještě kuku počiluju nahoře. Kamo, ono tady je podle mě ještě nějaká část, kde oni jsou. Já si myslím, že ještě podám a to bude hlouběji, co ještě. Myslíš? Aha. Já tady slyším totiž zombíka. Tady zatím. Oh shit! No tak jo, tak pojďte. No jo. Kamo, co to tady je? Tak běž první, dáme první. Já si stranu, hej, já jsem to tady měl zadělaný, aby oni za mnou nemohli, že se jenom povědí nám. No tak já to otevřu, ne, aby mohli, to si přizveme domů. Přizveme do naše království. Já už tady nemám jídlo, já kamo jim zkažený maso. Jak vám chutnalo, šéf? Stálo to za ho**o, děkuju za optání. Kamo, tak já ti dám, to si ho říct, že nemáš. Pohodě, Maxi, pohodě, já... Kolik chceš, na, tady já máš. Já tady nepotřebuji ty tvoje buržoázní žaludy. Buržoázní žaludy. Tak jak jinak tomu říkat, kámo? Jako, tak i jako jsou high class, no, jako. Vem si je, pojď. Au. Možná bychom to tady měli nasvětlet mimochodem, vidím, že půjdeme jinam. Kámo. Ó, můj bože. Proč jich tady je tolik? Asi jo, pojďme to všechno nasvěcovat. Co je tohle za rudu? To je silver, to je stříbro, led. Kamo, tady je všechno, tady je i glowstone, chápeš to? A ten bychom měli vytěžit podle mě, až budeme mít silk touch. Já bych jako glowstone celkem asi jednou, upřímně. Já bych spíš ten thorium. A jo, vlastně, teď my se můžeme dostat do pekla. No, jsou tady nějaký diamanty nebo nejsou? Asi ne? Jo, jsou. Našel jsi? I když možná ne, ale kamo, diamanty mi nepotřebuje. A jo, vlastně mi nepotřebuje.
Kámo, to je hrozně divný, prostě nepotřebovat tady ty věci jako diamanty. Já bych pak jako vyděžel ten thorium a všechny tyhle jako vzácný, tady víš jaký, ty který jako no, nemůžeme sehnat na jiném světě. Tak ty bych určitě sehnal. Podívat, jako na okraj tady toho, jestli tam něco najdu. No, bacha, tady nesmí spadnout, protože za chvíli tady podle mě bude konec. Dalu. Já bych šel rovně jenom. A, tady je konec. Lithium ore, kámo. Kámo, lithium, z toho můžeme dělat baterky, ne? Já si právě myslím, že to je vysoce pravděpodobné. Já bych určitě pobral úplně všechno, jak konec? No tam je konec. Je, ale kámo, čím jak je to ještě hluboký dolů. Já si myslím, že ještě tady něco bude. No jako je to dost možný. No minimálně tady budou ty ory. Já bych ty magnety nechal a potom z těch magnetů můžeme něco vytvořit, co se dá jako pravidelně používat a něčím nabíjet třeba. Je to možný, je to možný. Pokládám, že to takhle bude tady udělaný. Já jsem jeden omylem už celkem jakoby skoro rozbil, ale ten druhý. Nevím, co je tady to. Live root, ale vezmu si to. Že cokoliv, co je tady v té truhle, jak by se nám mohlo hodit. No tak já udělám tady cestičku zatím dolů, jo? Pak se na co tady svítí, vidíš to? Vůbec nevím, kámo. Kámo, to je světluška? Jo, já kámo, jsem to pojď se podívat, co jsem našel. Co jsi našel? Pojď za mnou, pojď zpátky do té díry. Ano, ano, jsem. Já už jsem za tebou. Jo, podívej, kámo, to tady ještě jsme neměli. Oooo, co to je, kámo, dilithium? OK, hustý. To je flex, co? Kámo, z toho padá nějaká ta? Čekej, já zahodím. Tak to sfarmy. Kámo, tady další. Čum, kámo, tady nějaký fialový. Magnézium jsem našel ještě. Magnézium, tady je strašně moc různý rudy. Já se zadím, že to určitě na něco využijeme. Kámo, co je slate? To je nějaký kámen. Předpokládám, že nám zase lidi poradí. Teda no, co, já si nešlu komentáře. Cože? Cože? Ne, nikdo z nás si nešlu komentáře. Ne, nepodvádím. Kámo, jako sem se budu muset ještě určitě i vrátit a vylutit to tady pořádně, protože... Jo, já tady si dělám ještě jako kdyby cesty dolů, já se sedím, že určitě tady něco ještě bude. Makala, mě nespadni. Mente, prosím tě. Uuu, kámo, magnézium. Kámo, jsme prostě rozjeli branch mine. Jo, tady na malém ostrově. My ho celý můžeme vytěžit, jako teoreticky. Jako můžeme se klidně vrátit a jít zjistit, co teda všechno máme. My jsme to neosvítili, že ne? Jak neosvítili? Jo, aha, no neosvítili. Takže tam budou mobové. Trošku zábavy navíc nám nevadí. Jo, to jsme v pohodě. Ty vůbec týka seš. Zase ty skřeti. Jo, ty seš už tady. Ok, čekaj, já si taky dám nějaký, ještě sežeru nějaký diamantový žaludy. Kudy nahoru? Kudy jsme přišli? To proč je tolik netopíru? Tak já jdu první, no. No prosím, ano. Hej. Tady podle mě se nic nebude spawnovat, no, jako pohoda, vidíš. Asi ne. Nice. Dobrý, no tak jo, jak se dám vystavit nahoru. Hele, víš, co je dobrý, že máme fakt hodně bloku teďka. Ale chci stavit ty, nebudu já? Oba. Jo. Ja. Kamo, můžeš vyšplhej, pojď. Do prdel. Kamo, tam je pes! Kde? Chci mu chočit? A jo. Ale nemám kosti. Kamo, já mám kosti! Tak to zkus, kamo, pojď vezmeme, ale já nevím, jestli to vezmeme, jestli to půjde. Počkej, ale jak ho dostaneme skrz ten portál. Yes, kamo, já mám svýho psa, ale asi ho budu mít jenom v tomhle světě. Já ho nemůžu předjít do tamtoho světa. Kamo, ne, chytni ho do ruky a potom štít do toho místa. No to nejde, teď já musím kliknout pravým. No, to je pravda. Tak nic, tak to bude můj pes, když budem tady. Tak co s vámi? Já tu mám napsáno ano. Ano. Kamo, já jsem čekal, že ten Twilight svět bude větší, ne? Že to bude jako malý Skyblock ostrov s nějakou rudou. Já si myslím, že bude větší, já mám pocit, že tady něco, o něco tady přicházíme, nebo něco tady určitě nám chybí. Krása, Maxi, děkujeme za tvoji službu. Kamo, já se bojím, že vždycky spadnu. A co ta černá díra, já si myslím, že nás nikam nedá? Ne, já bych ji vykopal a vzal bych si ji. To nejde vykopat. Kamo, já bych ti dal nad postel a vždycky, když by si slehnul, tak by tě tahala dolů. Tak krásný, to je fakt nechal. No, nemůžeš se tak zastavit v průběhu, kámo. Jsem skoro spadnul. Jo. Jdeme domů. OK, takže co home všechno, sweet home. Co všechno máme nového? No já bych se podíval, co se z toho dá vycraftit. Jdeme do našich bordel čestek. Počkat, dáme to. Tin or... Dáme to sem. Počkej, tak já se podívám první na to nejlepší, jo, dilithium. OK, dáme to sem tady do té horní. Máme tady tin, máme tady nickel, máme tady dilithium. Okay. Dilithium essence, co z toho kamo, dělá? Bucket of mud. Kamo, co je resource hog? Protože když to použiješ na prase, tak z toho vznikne resource hog.
kámo, to deletium můžeš udělat takový kýbl bahna a to použít na prase. Zkusíme to? Ok, pojďme to zkusit. Tak jo, takže potřebuji jednu hlínu, jedno tady to deletium. Hlíny tady máš fakt hodně, tak si vyber. Jednu vodu. Ok, kámo, já se trochu bojím, co, jak tak mám použít na to prase? Možná to úplně extrémně wastenem a teď lidi úplně křičí, že ne, vy jste použili deletium, nejvíc vzácnou runu ve hře. Ok, prase, pojď se. Co to je za zvuky? Ty, Paxi! Co jsi udělal, kde jsi? Paxi! Ne, co se s ním stalo? Paxi! Co jsi udělal, ježiš, podívej na něm, nehnusnej. Paxi, my máme, my máme diamantový prase! Kámo, my teď můžeme podle mě chovat diamantový prasata, chápeš to? No to fuck, kámo, to je takové... Ne, to deletium, nechu... kámo, to deletium bude růst na tom praseti! Dobře, to jsem teda čekal nějaký lepší ending, jo? Kámo, tohle je teď naše posvátný prase, ok? Jako jo, no, počkej, víš co? Tohle je teď naše posvátný prase, přesně. Kámo, cannot dig here, no diggable block, stone. Počkej, to prase může jako... kopat? Asi jo, já nevím, kamo, dej ho do ohrádky, kamo, ať nám nespadne. Ok, hele, já ho jdu dát do ohrádky, no a já si myslím, Maxi, že tady to klidně můžeme ukončit, protože udělali jsme zase krásný progres, podívali jsme se do další dimenze, máme nějaký nový bloky, vy nám můžete napsat, k čemu všemu je můžeme použít a co jsme udělali s naším prasetem, a se z toho můžou uzdravit. No a uvidíme se v dalším díle. Díky, že jste koukali. Pokud vás to bavilo, budeme hrozně rádi, když dáte like, můžete napsat něco dolů do komentářů a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Mějte se krásně. Čau. Čus. Oh my love, should've seen this one coming.